Dostat se do celostátního kola je snem každého starosty, který se přihlásí do soutěže Vesnice roku. Letos se krajské kolo podařilo vyhrát obci Křešice na Litoměřicku, která porazila další obce v Ústeckém kraji. V celostátním kole pak poměřila své síly s 13 vítězy krajských kol. A jak se vlastně o titul nejobec v České republice bojuje? Obec Křešice je neodmyslitelně spjatá s řekou Labe. V posledních letech se navíc stává atraktivní i pro turisty, cyklisty nebo rekreanty. A tak hned na úvod obec vsadila na areál vodních sportů Wake and Fun. Právě tam odstartovala hodnotitelská komise, složená ze zástupců ministerstev kultury, zemědělství, životního prostředí nebo svazu měst a obcí, čtyřhodinovou prezentaci Křešic. Součástí areálu vodních sportů je i ostrovní letiště, které je z jedné strany obklopené řekou a z druhé významnou evropskou lokalitou Natura 2000. Ještě než všichni nastoupili do připravených jeepů, ptám se starosty obce, s čím do celostátního kola Křešice vstupují. Do celostátního kola soutěže Vesnice roku jdeme především s velkou odpovědností k celému Ústeckému kraji, který reprezentujeme. Budeme se snažit komisi ukázat to nejlepší z naší obce, ale především to, co nikde jinde neuvidí. A taky si to chceme užít. A užívali si určitě i ti, co se jeepama dostali na vrchol Křemín, kde už na ně čekal skřítek Křemínek. Ten nabídl nejen úžasný pohled na obec a řeku Labe, ale také do okolí. Všichni si pak čas stezky mohli projít a vyrazit si i pamětní minci. Nachystaný traktor s valníkem převezl hodnotitelskou komisi k místnímu pivovaru Špit, kde si kromě krátké exkurze mohli všichni prohlédnout malou varnu a načepovat si vlastní pivo. Další cesta vedla do kostela Nejsvětější Trojice v Zahořanech, který patří k nejstarším barokním kostelům v severních Čechách. Komise tak mohla obdivovat nejen původní reliéfy, ale také se zaposlouchat do připravených skladeb místních dam, které si říkají violy. Obec Křešice nevynechala ani návštěvu obecního úřadu, včetně prohlídky kanceláří a provizorního kina, které nabídlo ucelený film o obci. Mimochodem, jak jinak než s popcornem a malým občerstvením. Cestu k místním hasičům pak zpříjemnila zmrzlina vyhlášeného zmrzlinového domku, který v místní části Nučnice patří k nejoblíbenějším nejen mezi místními. Největší chloubou obce na Labi jsou místní dobrovolní hasiči. Ti představili nové požární vozidlo CAS 20 na podvozku Scania a nabídli také trénink nejmladších hasičů. Místní kelišky pak komisi napekli a zároveň, jak se patří, pěkně uvítali. Cesta hodnotitelské komise na Valníku pokračovala k místnímu včelaři a místní základní škole, kde si všichni zopakovali léta strávená ve školních lavicích. Paní ředitelka dokonce nabídla krátkou anketu mezi žáky školy, kteří odpovídali na jednoduchou otázku. Co se vám ve škole nejvíc líbí? Odpovědi určitě nesklamaly. Vedli kamarádi a svačiny. A nesklamala ani jedna z posledních zastávek, která vedla do místního výrobního závodu s bohatou historií. Tak co pak si vedení podniku připravilo pro vzácnou návštěvu? Naše společnost pro komisi připravila prohlídku krátkou našeho areálu.
spojenou s prohlídkou našich provozů, dále samozřejmě naší péči o zeleň, kterou tady máme na denním pořádku. Takže doufáme, že se to komisi líbilo a doufáme, že se ještě uvidíme. Povoz pak naposledy převezl hodnotitelskou komisi k místnímu kostelu svatého Matouše, kde v podání Daniela Hofmana zazněla skladba Leonarda Cohena Haleluja. Závěr čtyřhodinové prezentace byl už tradičně v prostorách místního multifunkčního hřiště u Labe. Zde si každý člen komise vylovil svoji zlatou pamětní rybku a všichni pak ochotně zapózovali při závěrečném focení. Odjezdem komise z Křešic ale pro místní nic neskončilo. Jako při krajském kole nebo při předávání stuh následovalo poděkování starosty obce Michala Mančala všem, kteří se na historické události podíleli. A nebyli bychom to my, kdybychom na závěr nepřipojili jedno překvapení, o kterém ani pan starosta neměl tušení. Já bych chtěla jménem všech občanů, zastupitelů, zaměstnanců obce moc poděkovat starostovi obce Michalu Mančalovi za jeho skvělý nápad nás přihlásit do soutěže Vesnice roku. Soutěž nám za uplynulá 3 léta ukázala všechno možné, nicméně zejména nám ukázala to, jaká tady je silná komunita, obrovská spolupráce, obrovská pospolitost mezi občany a sounáležitost. Takže Michale, za všechny moc děkuju.